Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás po delší době u videa, kterým bude kvíz. Ten mi poslal jeden z vás na Instagram, za což moc děkuju a také jsem mu psal ve zprávě, že určitě tohle video zrealizuju. De facto mým úkolem bude vyjmenovat všechny křestní jména postav, které v Harry Potterovi máme. Nevím, jestli jsem schopný tohle zvládnout, je jich fakt strašná spousta a na některé určitě zapomenu. Navíc Harryho Pottera v angličtině zas tak neznám, takže možná se někde netrefím podle toho překladu, ale uvidíme. Byl bych moc rád, kdybyste pro kvíz dali alespoň 1000 lajků, moc byste mě potěšili. Nezapomeňte určitě na odběr u kanálu Cage Dragon, pokud ho ještě neodebíráte. Vidíme, že je tu celkově 183 men, to je strašně moc a asi se tím pádem nemůžu moc zdržovat. Takže začneme Potterovými, to je jednoduché, je to Harry, Lily, takže James v tom případě. A kdo je ještě teda z Potterů jako další, když ne Harry a James? Dobře, no ještě potom se může dát Albuse, protože to je samozřejmě jednak Brumbál a je to Albus Severus, takže druhá generace Potterů. A tak teda, jako nevím, Harry, James a kdo je ten další Potter? Tak dejme Weasleyovi z rodinu, to je Arthur, je to Molly, je to Ginny, Fred, George, Bill, Charlie, Percy a zapomněl jsem na Rona, aha dobře. Granger, jednoduché, Hermiona. Longbottomovi, to byla Alice, tak samozřejmě Neville, Alice a ježíš, jak se jmenoval ten, no jejda, jak se jmenoval manžel Alice Longbottomové? A babička Nevilla, to taky vím, ale teď si to nevzpomenu. Pojďme dál, tak dáme Luna Lovegood a Xenophilius, to nevím, jak se píše anglicky teda. Takhle, ano, dobře. Blackovi, tak to je samozřejmě Sirius, možná Phineus a také Regulus. Aha, tak nám to jsem dalo Rega Ketermoula, předpokládám, jak se napsal Reg, že? Asi jo. A je to Regulus určitě. Dobře. Brumbálovi máme Albuse, tak je tam Aberforth, Ariana, Percival a Kendra. Takže z K asi se to píše. Jo. Dursleyovi víme, Petunia, Vernon, March a Dudley. Hagrid je Rubeus, to víme, Malfoyovi je Draco, Narcisa a Lucius, Severus Snape, Filius Kratiknut, dobře, Lestrangeovi, ok, tak to je Rabastan, Rodolphus a Bellatrix. Pettigrew je Peter, Umbridgeová je Dolores, Rita Hloubková, Godric Nebelvír, Helga Hufflepuff, Helena a Rowena. OK, sakra, napiš to správně, Vojto. Salazar Zmiozel. A už mám krásných 50 men, docela to jde. Zkusil bych jet prostě po té lajně, abych to, co nebudu vidět, přeskočím, pak se k tomu vrátíme. To je Hana Chebotová, Ludo Pitloun, Ludo Bagman, Batilda Bagshotová, teď nevím, jestli to píše takto nebo z H, je tam H. Marcus Belby, ten je v šestce v Harry Potterovi. Katie Bellová, Ježíšmarja, Bins. Ježíšmarja, tak to vůbec nevím, jaké má křestní jméno Bins. Ale je to Broderick Bode, kterého zabili v pátém díle, byl to pracovník ministerstva. Potom je to Edgar Bow. Edgar Bones byl stoprocentně. A Amélie Bonesová, jako... Amélia Bonesová. Ale podle mě byl Edgar Bones, tak to nevím. Tak je to Terry Boot, Levan... To jak se to píše? Levander Brown? Ale bylo to nějak tak. Frank Bryce určitě. Jako je to Levandule Brownová, ale já teď nevím, jak... Já mám pocit, že se to psalo... Levander? Nevím. Tak tohle nedám. Dobře, tak pojďme na... A, Millicent Baustodová, Charita Berbidge, já nevím, jak se to píše, to je problém u některých jmén. Pojďme, dejme všechno, co vím, tak to je Amicus a Alekta, Kerouovi, asi z K. Ne? Ty jo, tak ty... To je docela fakt problém pro mě, že já nevím některé ty jména, jak se přesně píšou. No, Cho Changová, Penelopa, pak Clearwaterová, Richie Coote, podle mě... Michael Corner, to jsou členové, Vincent Crabbe, Colin a Dennis Creevyovi, Dirk Cresswell, ale jak se to píše, to nevím, no, Bartemius Crouch, oba dva, Davies, Roger Davies, to je kapitán Havraspáru,
Dolish, no tak to nevím, křesní jméno je to Bystrozor, ale nevím. Nicolas de Demim si Porpington, Flair a Gabriel Delacour, Diggle, to teď nevím, Cedric Diggory a jeho otec se jmenoval Amos Diggory, Armando Dippet, Douč nevím, Antonín Dolohov, aspoň něco vím, to české jméno se bude dobře psát, Marieta Edžikembová, Arabella Figová, Filč, Argus Filč, Argus, velmi kvalitní pivečko české, Justin Finch Fletchley, Seamus Finnegan, Fletcher je Mundungus, Fudge je Cornelius, to popletal, Gontovi, tak to byla Meropa, tyvo, tak oni se asi možná jmenovali jinak v tom, no tak to je super, no Morfin, Royval. A on byl Marvolo, že jo, v originále. Ale jak se sakra jmenovala Meropa? Goldstein, ježišmarja. Anthony podle mě. Anthony Goldstein, Gregory Goyle? Gregorovič. Tak to nevím, křesným jménem. Fenrir Shadowhřbet. Gellert Grindelwald. Grabby Blangeta. To je červotočková. Ne Pomona, Pomona je samozřejmě Prýtová. Ježišmarja, ale teď jsem normálně jsem se zasekl. Jako Madame Hůčová, tyjo, jak ona byla křesním, to vůbec nevím. Angelina, Jones, tyjo, Jones, počkej, kteří jsou Jonesovi, to vůbec nevím. Lee Jordan, Berta Jorkinsová, Igor Karkarov, Kirk to byl, odrážeč to byl pak, tyjo. Liam Kirk je hokejista, to nebude ono. Krum je Viktor. Lockhart je Gilderoy, Zlatoslav. Lupin je Remus a Teddy. Počkej, tak kdo jiný? Když jo, dobrý. Ted Tong znám, tam skočil, jasně. Ernie McMillan. Ježíš McNair, to jsem věděl. Malfoy druhé generace, to je Scorpius. Marge Banksová, to je, já si pamatuju Olympo Maxim dobře, ale to je vždycky, že si pamatuju to Madame Marge Banksová a tak, že si to člověk nevybaví to křesní jméno, že to tam není tak, že tam je třeba fakt použité jednou za celou tu sérii. Walden McNair, podle mě. Walden McNair, tak. Marge Banksová je ta učitelka, ale to si nesmím. Zkusme vyplnit rychle, co zvládne. Minerva, Cormac McLagan, Alastor Moody, Bob Ogden, Ježišmarja, Ollivander, to si teď nevzpomenu, Parkinsonová, ježiš, jak ona byla, Parvati, ne, Parvati jsou ty, Parkinsonová, ty, já si teď nevzpomenu na Parkinsonovou, jak to, ale Padma a Parvati, Patilovi si vzpomenu, Jimmy Peaks, to byl jeden z těch odrážečů taky, Peverell, to byl Ignotus, Kadmus a Antioch, no to je Podmor je ten duch, ale to si nevzpomenu, jak se jmenuje. Pierce Bolkis. Pomfrejová, Madame Pomfrejová, to vím, to někde v hlavě je, ale nesmím se moc držet, protože už mám jenom 3 minuty 30. Privitovi. To je jeden byl Fabián v Privit. Druhého si nevzpomenu. Madame Princová, to si taky nevzpomenu. Quirinus Quirrell. Tom Riddle, Robinsová, Demelza, to je Demelza Robinsonová, Augustus Rookwood, Evan Rozier, Roll nevím, Albert Rancorn vím, Mlok je, jak on byl, Spew, ne, ježiš, jak on je, je to Mlok z Kamardy, ale tyho nevím, Rufus, Kingsley Pastorek, Sinistrová nevím, Jack Sloper, Horácio Slughorn, tyjo, jak se píše Horácio, Smithová, ježišmarja, kteří jsou Smithovi, to si vůbec nevím, ale Alice Spinetová, Pomona Prýtová, Ted Tongs, ona není Arabella, ježišmarja, no je to Nymphadora.
A ježišmarja, jak ona byla. Nevím, teď si nevzpomenu. Sibylla Trelawneyová. Ježiš, jak se to píše. Jo, Sibylla Trelawneyová. Twycross teď nevím. Emelina Válncová. Vím, Vektorová taky nevím. Celestina Várbeková. Ale taky nevím, jak se to píše. Oliver Wood. A Zabini Blaise. Jak se to ale píše? Jako je tady spousta men, kde jsem prostě jako reálně viděl. Andrew Kirk, teď jsem si možná vzpomněl, by mohl být. Jo, Andrew Kirk. Jako spousta men jsem si jako vzpomněl, ale nedokážu je napsat v té angličtině. Druhá generace Weasleyových. Tam byl Hugo, byl jeden podle mě z těch dětí. V tomto jsou špatný, tady to už si moc nepamatuju. Smysovi, tyjo, to si teď vůbec nemůžu vybavit, kam to zařadit. Mě zajímá tady, kdo mi chybí z těch potrů, jo, Harry James, a kdo tam jako sakra chybí, koho jsem vynechal, to vůbec nevím teď. Už mi to vůbec nenapadá. Nebo ta Charita Verbič, co tam mám špatně? Ale ona se tak určitě jmenuje. No Charity, to bude Charity. Ano, Charity Verbič. Ale, ona je ale to, jo, ještě jsem stihl Alec Tukerovou. Vždyť jsem napsal Lily, ježišmarja, aha, ono tam jí má být jedno L, aha, chápu. Augusta Longbottomová, dobře, dobře. Cuthbert Beans, jasně, že to vím, ale toto jsem, aha, takže Lavender, ale věděl jsem. Susan Bonesová, jasně, jasně, ale měl tam být i Edgar Bones, podle mě, protože to byl taky nějaký přejek. Griselda Marchburnsová, ano, vím. Zabinho Blaise jsem taky viděl, napsal špatně. Tady ty jména Weasleyových. Dominika, Louis, Lucy, Rose, Roxana, Victor. To třeba Rose bych si ještě vzpomněl, ty další v žádném případě. Celestina Várbeková jsem psal, nebyl jsem to schopný napsat. Romilda Vejnová, jasně. Vilký křížek, aha jo. Hestie Jonesová a Gwenok Jonesová, na ty jsem úplně zapomněl, to byly ty, to byla ta hráčka fanfrpálu. Mafalda Hopkirková. Rolanda Hůčová, to bych si taky nespomněl. Wilhelm, jo, ona byla v češtině, byla Vilemína totiž, jo, jo. Mikev Grigorovič, Meropa, a já jsem to nebyl schopný napsat správně, ale věděl jsem to. Elfia se doužete, jsem úplně, já jsem to přečetl úplně blbě totiž, už to chápu. Dedalus Kopál, OK, John Dolish, jednoduché. Dirk Kverswell jsem špatně napsal, Michael jsem špatně napsal. Mary Cattermoulovou jsem si, tu jsem úplně vynechal, jsem ani úplně zapomněl. Gary Gollivander bych si nespomněl. Pansy Parkinsonová, to mě nedošlo. Sturgis Podmore. Poppy Pomfrey. Gideon Privet, ano. A Aileen Princeová, to bych si fakt nevzpomněl. Horáci, já jsem věděl, že to tak je, že jo, ale nebyl jsem si schopný vzpomnout, jak se to píše. Aurora, no dobře, ale jako musím říct, že jsem měl 138, to je nějakých 75%, že jsem lepší než 89,4% lidí, co tento kvíz zkoušeli, což je pěkná vizitka za mě. Průměrné skóre je 74, takže já jsem velmi spokojený. Já jsem vám kvíz samozřejmě dal dolů do popisku, takže jste si ho mohli zároveň se mnou vyzkoušet, nevím, jestli jste to udělali. Pokud ano, tak mi určitě dejte vědět, jak jste v něm dopadli. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, případně odběr tomuto kanálu a já už se s vámi loučím. A doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa, které už předpokládejme bude zase něco z lore z Harryho Pottera.